Servus a vítejte. Máme tady poslední misi za Varloka Relagova nabídka. Jsem zvědavý, co nabídne, protože jestli nenabídne úplně všechno, tak jsem v hajzlu. Zkrátka přes labirint dovedla Relaga až do krajů ovládaných démony. Kurva. Teď mezi ním a Vejerovým přepadovým oddílem leží pouze pustina Sheogu. Zde tento hrdina může spoléhat jen a pouze sám na sebe. To znamená na mě, to znamená, že je totálně v hajzlu. Tak, dáme si samozřejmě tu, počkat, boty volné cesty. Bez postihu cestovat nechci. Podkova. Podkova je podkova, ale nájezdníci jsou nájezdníci. Chápete? Tady nenajdu žádnou pomoc ani pohostinnost. Démoni nejsou zrovna proslaveni svou pohostinností. Sakra. Dobrá, takže se musím dostat semhle. Velmi nízká. Super! Tak, počkat, za prvý... Moment. Já se podívám tady. Velmi nízká. Počkat, jak jsme na to? Ty vole, 350! 10, aha. Ale lidi do háje. Normální. Tak to nic. Takže budeš bojovat ty, kámo. Co je tady to za blbost? Mágova chatrč. To by se hodilo. Ale vypadně... Oni nevypadnou. Oni prostě v tom nechají, vole. Nebo respektive, oni prostě budou chtít bojovat, vole. Blbouni. Tak, takhle. To máme co nejblíž, když bude to jedno. Hele, 40. Tak, nájezdníka zatím brát nebudu. Dráčka. Ty vole. Ne, počkáme si. Ale nebudu tady plácat manu, to nemá smysl. Co tohle? No, vydá. Oni než se sem do Belhaj, tak jsem v cajku. Tak, další střelecká. No, říkám. A je to. Nebudu plácat, nebo nebudu riskovat jakýkoliv zranění. A pro dráčka teprve ne. Tak, máme teda první bitvu. Pátý mise úspěšně za sebou. OK, tady mám nějakého klíčníka teda, respektive... Fajn. OK. Aha, tady mi to trošku k ničemu. Kam vede tohle? To mi vezme ty vole boty rychlé cesty, velmi nízká. Kruci. Tak ty jdeš jenom jako průzkumník. Do prčice, tady to modrý. Jo, aha, těžká, do prčice. Tak to nic. Tak to počkáme. Počkat, tady by to bylo taky těžký, že jo? Tak to je pytlej, vole. Hej, jak mám ty vole... Nebudu to rozdělovat, vole, vydrž. Tak, OK. Já vím, že má ještě jednu. Hele, já tady potřebuju... Tyhle, ten modrý je nějak dlouho, ty vole. Modrý to táhne nějak dlouho. Tak, máme uloženo, takže hele, jdem do bitvy, zkusíme to, dopředu, tam není žádný klacek, takže můžeme na to vlítnout, 4 až 6. Tak, pojď takhle. Super, nebudeš dlouhej, že ne, nebudeš mít dlouhej dosah, že ne, ty hajzle, zabij ho. Tak, 2, ale tady bych možná nějakou manu, 4, ty vole, 3, 2, a zkusíme tady, ale tak 4, no, ať to máme co nejvíc, tak, ty vole, to je hajzl, ne, ale sejmi ho, 10 až 16, vydrž, kurva, to jsem zrovna nechtěl. Tak jo, dráčku, sejmi ho. OK, sice dráček dostal trošku škrábnuto, trošku zapáleno byl, trošku byl zapálen. Toto kouzlo již umíš. Tak jdem na tyhle ty pošuky. Musíme prostě sejmout ty vole. Tak, OK, kdo pak tady je? 0 až 1, 144. A 57, ty vole. No.
Ale zkusíme to takhle, protože tenhle ten ty vole vypadá celkem blbý. 69, ano. Ten by nemusel být tak rychlej, ty vole, když jako nevím. Dráček 98. Co chceš víc řešit, ty vole? 5. 19. OK, co nejvíc prostě musí dát. Co nejvíc. Tak to je v pytli. To je parchan. Nikdo z vás, vole, není schopný mu to oplatit, vole. Tak dík, ty vole. Tak dík, kreténe. Super, vole, to jsem zrovna nechtěl. Jednu hydru nechci, vole. Tak, pokračujem. Tady. Heleme se, panáčkové. Cože, velmi nízká. Super. Počkat, tak tady můžeš jít taky. Toto kouzlo již umíš. Super. Tak jo. Dobrá. Pokračujem. Tyhle ten modrý. Teď je... Jo, dobrý, už jsem chtěl říct, že rychlejší není. Tyhle, tohle to mi celkem sere, ale moment, já se podívám. Dostaň se na hranice, musí přežít. Jupí. Takže... Jo, ha, počkat, takže tady... Ty vole, oni toho prostě nenechají, vole. Respektive oni... Ty vole, 223, no tak... Ne... 232. Tak, moment. Ale když mu vzal tolik, tak... Tohle bude v cajku. Tohle bude v cajku. Fakt, že jo, ty vole? To byla... silná otrava. Aha... Tak... OK. Jo, počkat, já to musím tady obejít. Do prčic. Hele, to je zase ten, že jo, červená věž, takže já potřebuju... Tak to jdi do háje, na tebe kaš... Hele, tohle to si beru. Vypadněte. Hej, ty vole, měli 400, vole. Kre... Kde je tam ten? Jedna, druhá... Proč je takhle debilně, vole? Jo, počkat, já bych se měl vyměnit... Ale no tak, takhle. OK, bojuj. Tak, střelecká... Nevadí, jdeme dopředu. Tadleta... Hele, takhle. Ale to sice jedno, jo. Protože se stejně k němu nedostanu, respektive on ještě zaútočí, respektive něco udělá. 10. Bráček. Konec. Hotové. Tak, tohle je celkem dobrý, akorát ty vole přemýšlím, jestli to není jenom tak jako, aby mě uchlácholili a pak mi rozsekají úplně totálně na maděru. Tak, počkat, jdem si teda vzít manu. Jdem se naučit kouzlo, který už umím. Tak, a jdeme... Proč jsem nešel sem? Protože jsem idiot. Nevadí. Tak. Proč tady jsou nějaký schody vyjebaný? To bude taky nadlouho, ty vole. To bude taky nadlouho. A počkej, vem to. Tak. Tady máme teda probráno všechno. Já jdu semhle. Že potřebuju červený klíč. Co je tady, vole? Větrný mlín. K čemu je větrný mlín, ty vole, když... Pojď dopředu. Ne, počkat, ty pojď takhle, ty pojď takhle a jdem. Tak, nic. Vydrž, vole. Tady máš. Ale toho dorazí... Dobrý. 7. Ty vole, 50, jo. Ale jo, nebudem to zdržovat.
Tak, super. OK. Tak, berem. Počkat, ne, to můžu nechat probrat tu druhou. Yep. A já jdu, počkat, co je tady zase za blbost? Počkat, tábor žoldnéřů. O, jdeme sem. Tak, tadle to probere. Respektive vezme. Hej, doprčit, jak to, že má takhle málo pohybu, ty vole? No, nevadí. Počkat, ne, necháme nejdřív tuhle. Já bych to měl uložit, protože se mi úplně nechce, ty vole, jako ztrácet jednotky, ty vole, protože fakt jako nemáš... No tak. Nemáš ty, že jo? Nemáš... Ale... Jdem na to? Nízká. Uložíme to. OK? Uložíme to. Počkat, ne, já jsem chtěl jít sem, ale vlastně nejdřív. Jo, počkat. Tak půjde to do hajzlu. To na vás nejdřív kletení, já si přidám jednak útoku. Tak, OK. 70, beru tebe, vole, kámo. A ty tam nedojdeš, takže obranu. Dobrý. Ale 10, 76. Sorry, kámo. Nenechám tě zautočit, vole. Nenechám. 6. To jako va... Nebudu plácat manu, vole. Když jde až... Už nikdy. Super. Tak, vezmeme si jednak útoku. To je dobrý. Hele, tady mám... Co máme tady? Válečné stroje. Tady je zase modrej, ty vole. Jenže klíč nenalezen. To je až tamhle. Mm-hmm. Tak jo, no. Tak, teď bych to mohl uložit. Dupr! To je čurák, vole. Jsem v hajzlu. Jsem totálně v hajzlu. To je skundixich, ty vole. To je skundixich, ty vole. Ty čuráku. Ale... Nemáme tady načíst, no. To je vymrdaný kunda, vole. Ty čus, vole. Vem to. Za měl jít rovnou, vole, na toho zmrda, vole. Tak, pojďte vy čuráci, zasraný, vole. Tak jo, vole, tady ti zastavím cestu, ty sráči, vole. A jdeš do prdele, kámo. Jdeš do prdele, kámo, 2 až 3. Ty pičo. Celkem dost, ty vole. Celkem dost, kurva. Obranu... 37. OK, jdeme na tady toho. Tak, 23. Oplaťte to, vole. Aspoň jeden, ty pičo, tam oplaťte, vole. Vy dementní hovna, vole. Tak, počkej. Ty pičo, to si děláš, ale kozy, vole, moment, ne, já to dám takhle. 18, 13, no tak jo, no, tohle to bude průser, tohle je fakt jako průser, vole. 70, jak 170, jo, aha, tak dík, ty vole, 20, 13 až 20, nebo takhle bych to udělal. Jak to, že ho nesejme? No prdele, tak tady, ty vole, já měl fakt vteřinu. Ty čuráčku. Voplatím to. Tohle, prdeli, tohle je totálně prdeli.
Ty zmetku jeden skurvenej, no tak to počkáme, vole, on půjde dopředu totiž. Tak, hele, 2 a 4, 115, ne, já potřebuji tohohle toho sejmout, i když, ne, tady tu potřebuji sejmout, vole. Jdi do prdele, vole! Ty, ty. Jo, já musím na to 84, tak to nic. Děláš si prdel, vole. My tady ty vole... Tak, vypadni. Tak, super. Ne, on půjde na dráčka, já jsem idiot. Ty vole, jdi do prdele, čuráku. 8, jak jsme na tom? 77, hele, tady tu potřebuji. Počkat, já to udělám s... Ohnivá koule. Beru, vole. Proč jsem to nešel předtím, ty vole? Tak, super. 77. Ne. Půjde ještě někdo předtím. Půjde, ale ten se tam dostane, ale nevím, jestli úplně. Tady, 25. Jo. No, ty vole, už jsem myslel, že to nestih, ty vole. Si zapomenu na tohle. On se tam nedostane, pošuk, vole. Tak tady oháje. Jdi do hajzlu. Nasralo se mě, píčo. Tak, díky. Ty vole, on jde. 9. OK, no. 8. 9. Takhle. Já nevím, jestli to. Ne, vezmem to takhle, vole, já potřebuji tohle toho sejmout. Ne, to byl ten druhý. Do prčic. To je Sairight, vole. No nic, jdeme na něj, vole. 9. A kurva. Opleť to. Aspoň 3. O, 2, taky dobrý. 7, jo. Ty vole. Do pr... Já jsem idiot, já jsem chtěl kouzlo, ne? To, no to piči, vole. Ale víš co, hodí do hajzlu. Musíme... Tak pojď sem, vole, kámo. 29, 2 až 3, tak to nic. Tak hele, běž zase sem. Já vím, že ty vole, ona zase jsem zapomněl, že chodí ty vole na procházku, ty vole, do píče. Tady zuří bitva a ona jde úplně v pohodě kolem tady toho pošuka, ty vole. Jej to úplně jedno, vole. 106, ale ne. Já jsem to možná měl vzít jinak, vole. 7, 5 až 7. Jdu na tebe, ty sráči. Vyděláš si ze mě prdel, vole. 72, hle, nevrátí to? Dobře! Jseš mrtvej, blbečku. A vypadni. Ty vole. Ty vole, hospodaření. Jo, beru hospodaření. OK. Ty zmrde jeden, skurvená, vole. Pojď, vole, zkusíme, vole, jak seš silnej teďko, ty píčo, vole. S někým, vole, proti někomu. 3 koníky. 3 koníky, berem 3 koníky, vole. Kretén vyjebanej. Tak, tady. Berem tohle, vole. To nemáte, kreténi. Super, počkat, dráček. Ne, to není dráček, to je tenhle ten. Zabije jednoho, 4 až 7. Ale zabij ho. Zabij ho, tak, super. Co tady ten? 108. Ten je silnej, vole, nebo respektive rychlej, vole. Ten tam blítne, vole, takže ho zkusíme oslabit co nejvíc. Jdi do prdele, kreténe. Jo, on jde na tohohle pošuka. Hej, proč to neoplatíš, ty kreténe? Jdi do prdele, vole. Takhle, vole. Pojď, blbečku. Tak. 2 až 3, 19, 2 až 19, beru tebe, vole. Ono jí to odtráví a je mrtvá. Hej, ty pi... To je v prdeli, ty vole, to je tak v prdeli. Je mrtvá, super, zemřela na nákazu, paráda. Ne, že by to byla paráda, ale v tuhle chvíli pro mě to teďko paráda je. 15.
Zkusíme takhle. Zkusíme sejmout tyhle oba dva. 21. Jo, prčic, vole. Ale jo, vezmu jí. Aspoň nepůjde tady ten. To je Sairite, ty vole. Jseš mrtvej, je to tvůj jediný hrdina, parchante, vole. Ty zatracenej sráči, vole. Beru, ty vole, co je zas tady, ty vole, do prčic, vole, nesr mě, vole. Počka, takhle. A takhle, OK, ty vole, ztratil jsem jich fakt jako... Pičo, 30! 1000! Kdy tam bylo nízká, vole, já jsem taky pičus. Tak jdeme na tuhletu, tu střeleckou kundu musíme sejmout jako prv... Jo, počka, to je ta... Ty vole, 10 mi vzala, jo, to si děláš prdel, ne? Já jsem idiot. Dobrý. Aby mohla umřít. 5. Zabije 5. Vole, děláš si kozy, ty vole. Tak, ten 2. Ty vole! Ej, co jsem to provedl, ty vole, co jsem to provedl? 4 až 6. To počkáme takhle, no. 3 až 4. 140. Ano. A do prčic, no nic, ale počkáme si. Hej, on fakt ty vole vezme, nebo doběhne až takhle, myslím, že ten snaší, nebo že ten menší. Ty vole. 98, musíme no. Musíme no. Tenhle asi je mrtvej. Tenhle je asi mrtvej. To nevím, jestli bylo dobrý. Ty kráso. Já jsem idiot totiž, vole. To kdy viděl, ty vole, jít ohněm proti démonovi, ty vole. On tam je ještě ten pes, vole, vymrdanej, do pytle, vole. Kurva, vole. 30. Ty vole, tak to jsem posral. Hej, já nemám ale kde vzít ty, ty vole. Já ale nemám kde vzít. Počkat. 10. Nebo tady 3 až 5. Ale jdem na tohohle toho. Tady vezmem. Super, ty vole. 22 to vezme. Ty kráso. Hej, ty jsi sráč, ty vole. Ty jsi sráč, vole. Tak pojď, no. 2, 3. No, jdeme tohle, vole. Ty kráso, vole, já nevím, kde vezmu ty jednotky. Já to budu se fakt asi začít znova, vole, tuhletu misi, protože tohle je celkem blbý, ty vole. To, jo, jdeme tohle, vole. Musím je tohle trošku počichrat, vole. Další stovku berem, půjde na ní, ale ty vole, já jsem přišel o celkem, o hodně dobrou jednotku, ty vole. Hej, on vzal 2, to si děláš, kozy ze mě, vole. Dráčkovi vzal 2, vole, to si děláš, prdel, ne. Takže 6, ano. Ano. Ale no, tohle vole, já nevím. Ty kráso, vole, tak to je v prdeli. Počkat, ne, já zkusím tohle. 1, 16. Tak nic, no ale i tak mu něco vezmu. Tyhle, ty ses taky musel posrat, vole. 22, jdem na tohohle toho. Ty vole. To byla chyba. To byla obrovská chyba. To si děláš prdel, ty vole. A 5 mu vezme, dobrý, 22. Tady to jenom nákaza. Ty čoráčku jebanej. Ty čoráku.
jedna, vole. Tak to nemá smysl asi, ty vole. Tak třeba takhle, vole. Mohl bys umřít, píčo? Nemohl. Tak snad. Aha. Jdem na tohle. Aha, on vzal i tamtoho, ty vole, super. Počkat, já potřebuji. Jo, aha. Jak to, že... Jo, on už nemá ty... Do prčic. Už nemá střelbu, parchant, vole. 17. Ne? Ne. Jo, to je ten dráček, vole. Prčic. Já jsem i... Dobrý. 6. To je jedno, vole. Budu brát stejně, ty vole. 98. OK, tak pojď. Padni. Tak, ten tam hodí nějakou sračku, vole, píčo, zvěbanej. Tak. 5 až 9. Jo, počkat. Tak, to zkusíme, no. Ty vole, 64. Tak, to nebylo dobrý. To nebylo dobrý. Ty už mám jenom 3 jednotky. To je jedno, vole. 1 až 2. Ty vole, kolik mu dá? 5 až 7, vole. To je úplně hovnu, vole. Ty vole. Dva, super. Takže tyhle tady mu vezme další 4, super. Ano. Tak nic, no. Ty kráso. A nevím, jestli to jako za to stálo, ty vole, protože já fakt nevím, kde si vezmu, nebo kde si doberu další jednotky, ty vole. Ale ty si nedoberu, vole, ani hovno. Super. 3 až 5. Paráda, vole. Ty vole. Jak říkám, nevím, jestli to za to stálo, ty vole. Mám fakt jenom 2 jednotky už, ty vole. Děláte srandu, ne? Co seš zač, ty vole? Těžká. To jdi do prdele, ty kreténe. Já jsem v prdeli, vole. Já to musím fakt začít znova, vole. Trošku jinak, vole. Že tady na toho nemám. Jakmile mě... No. No. Ty vole. Mám to zkusit. Hele, těžká. Dá se zvládnout, vole. Já nevím, jestli to... Počkej, ty seš... Deleb. Ale zkusíme to. On jich má, ty vole, milion, vole. Ale já fakt nevím, kde jinde bych si nabral tu... Kde jinde bych si nabral... Počkej. Musíme takhle. Kde jinde bych si nabral tu... Nikoho, jednoho, hele, takhle jednoho. Tak, další jedna. Za... Nebo dva dokonce, ty vole, super. To, platíš jak koníkem mrtvej. Super, koníku. Ach jo, dobrý, svázání, nezájem, vole. Jaká pičo... To kurva bylo, ty čuráku. Tak, tady dáme, nevím, 31, 17, počkat, 2, 1, 2. No, vezmeme takhle, vole, 3. Ach jo. Říkám, není to asi úplně dobrá taktika, tyhle, ohněm na toho. Ale oplácej to, ty píčo, vole, vyjebaná. Děkuju. Tak, super. Tenhle ten zas, vole, nevím, co vymýšlí, ty vole, zranitelnost, jo, nebo co tam bylo. Do prdele, oplať to, ty pi... Ty seš vymrdanec, ty vole, že to není možný, vole. 5, 18, 1, 2, nejhovný, vole, tak vezmem takhle aspoň. Tak, 28, počkat, kdo jde teďko, 95, hele, zkusíme takhle. Až mi to vezme potom nějaký... Tyhle, tohle je v hajzlu, tohle je v hajzlu.
Jdi do prdele, vole. 7. Hej, tohle musí oplatit, ty vole, do prdele už, kurva, vole. Aspoň jednou to oplať, ty píčo. Jdi do prdele, vole. Musíme takhle. Jo, berem. Je to do prdele, kreténi. Díky, debilové. Tak, super. Oplať to, oplať to, oplať to, oplať to. A minimálně kolik mu vezme? 2, nebo kolik mu vzala? 0 až 1. Suma 14, nikoho, nikoho. Hele, půjdeme po tady tom. 10, tak aspoň 3, ty vole. Jdi do prdele, vole. Počkat, ty vole, tady mám... To je vohovně, jdem na tohle toho. Taky sajrajt, vole. Oplať to, ale ty pi... Hej, to je v prdeli! Piču si se oplatí, vole. Stav teď, vole. Hej, tak seš normální, vole, jedna. Jedna. OK, vezmu tohle pryč. Jdou tady ty kreténi, prdele, vole. Ty vole. Počkat, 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 jo, tady. Takže takhle, vole, jen po třech, vole. Super, počkat. Takhle. 2 a 100, ty vole, dobře. Jdi do prdele, vole, 0 až 1. Tady ty 29, ne, já potřebuji tady na to, kurva, uhni. Na 0 až 1, 20, ano, ano. Počkej, a jdem sem, vole. Tak, OK. Já se nějak, vole, otočí. Vůbec nevím, co tam bude, ty vole, teďko se řešit, vole. Jdi do prdele, vole, počkat, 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 vole. Takže, tak ty vole, to se mi úplně nechce, vole. Ale jdem na tyhle dva, no, co s ním mám jako dělat, vole, se smrdem, vole. Ach, jo. Vy jste čuráci, vole. Oplať to a sej mi všechny kolem, ty vole. Tak, OK, takže takhle bych to mohl dát. Nevím sice, kolik to kdo kam padne, vole. Jdi už do prdele, čuráčku. Jdi už do prdele, čuráčku. Jak říkám, ty vole, 22. Počkat, kolik vezme? 1. 2. A vezmeme to takhle, vole. Sorry, kámo. Sorry, kámo, ale musel jsem to udělat. No, nemusel, ale... Chtěl jsem. Tak, oplať to a jste v prdeli, čuráci. Zmrde skurvenej. Modrej byl poražen, vole. Nezájem, pičo, vole. Nezájem. Jsi až prdel, ne, vole. Jak mám tohle ty pičo udělat, vole? Nemám tady někdy nějaký město, vole, do piči, který si můžu obsadit, vole. Bez šance. Hele, sice vůbec nevím. Beru zkušenosti, vůbec nevím, čemu mi budou, vole. To je zase tady, ty vole, těžká, do prdolu, ty piču! Já musím dolů, vole, já musím... Jak to, že jsem... Jo, aha, já tam nemůžu, ty vole, do prdele, a sem taky nemůžu. Kde tady mám ten červený klíč, ty vole. Do pytle, vole, to si děláte kozy, ne? Jak to mám asi, kurva... Hej, do prdele, vole, tady na cestu nemůžu, tady, ty vole, možná bych mohl. Velmi nízká. Ty ve, to si děláš kozy. No. Modrý pořád jako je naživu, ale píčus. Ale já nemám město.
Ty čuráčku. Kde seš ty, parchante? Velmi nízká. Velmi nízká, velmi nízká. Ty vole, hej, seš poslední, nebo nejseš, nebude poslední, vole, já si myslím, že jich má ty vole milion, vole, do píči. Já mám jenom tuhletu vlastně. Kurva, vole, 20, moment, tak tam dáme tohle, vole. Ale kolik jich máš, 30, prcat, vole. Vypadni, kreténe. Sereš mě, píču. Tak, OK, a to byl poslední. Nebyl, ty vole, píču, zasranej. Ty vole, fakt nevím, normální. No, to tě seru, vole. Ne. Tady už to je ale v prdeli, vole. Tak pojď zkusit sem, no. Počkat, není tam? Ty vole, to je v hajzlu, ty kreténe vyjebanej, vole. A teď jsem bez šance já, vole. Do prčic, hele, zabojuj si poprvý, možná. Kurva. Kde ten píčus? Kde ten píčus, vole, tady? Bez šance. A kurva, vole. A kurva, vole, nechoď tam, počkej. Tady to bude taky bez šance, vole. Říkám, já jsem prostě prdeli, vole. Jak se mám dostat, ty vole, někam sem do píči, když nemám klíč? Jak mám, ty píčo, vole? OK, tohle mi je asi úplně hovnu, vole, teďko v tuhle chvíli. Já potřebuju další jednotky, ty vole, kde je vezmu do prdele, vole? A ty seš tady, takže ty musíš jít pryč, co nejdál, vole. Jo, počkat, on je tady ten píčus. Aha, takže zpátky asi nejspíš. Hej, kde mám vzít další píč? Já jsem idiot, vole. Já jsem slepej idiot, vole. Jak jsem mohl přehlídnout tohleto, ty vole? Já musím na tuhletu. Nemusím, ne? Musím. Prčic, ty vole. Tak počkat, jak by to bylo tady? Jsem tady, ty vole, nízká. Tak to je v prdeli. Já se posaru, vole. Ale jakmile... Počkat, ne. Hele, zkusíme to takhle. Já jsem to posral, prostě. Prostě jsem to posral, vole. Já si, ty vole, jestli to bude takhle, vole, já musím dopředu, vole. Ty vole, to si děláš kozy, 3 a 6. To dílo prdele, vole, ty pi... Hej, to ses normálně... Nemáš ten řetězovej, ty vole, do prčic. Nemá, počkat, ne, ona má tady standardní, ten zesílenej, 8, tak to nic. Kamenný hroty, jsou tam někde... Ty vole, to si děláš, kozy. No prčic, vole, tak to nic. Tady blesk, 8. Dáme ten zesílený, vole, to prcám, vole. Jo, hajzlu. Tak, 1, 2. Super. A jo, hajzlu, díky. Tak. Hele, vypadni. No! Tohle jsem posral. 4 a 6, to jdi do prdele, ty vole. 3. Jo, dobrý, necháme toho nájezdníka. Tak. Super. Teď jsem to posral, vole. Teď jsem to fakt posral. Respektive jsem to posral na začátku, vole. Já potřebuji sem. Jo, přes tohohle. OK. Ty běž dál, vole, nem si tady důl, vole, nevím, k čemu mi jsou doly, vole, když mám... Když nemám tady... Vole, tak to beru.
To si víš, sice nevím k čemu, ale beru. Tak jo, co uděláš ty pošuku, vole? Jo, tady má už městečko. Ten pičus tady má už městečko, vole. Nízká. Počkej, ne, zkusíme, nebo nejdřív vezmem to. Prčic. OK. Ty vole, to si děláš kozy, vole, a ten je střelecký, nebo není střelecký? Dosah nic, super, tak zatím počkáme. To si děláte, prdel, ty vole. Já mám nějaký blesk. Mám tady, řetězovej, super. Blip. Super. Pak to vezmu z druhé strany. 48. Vydrž. Tak, ty vole, to si děláš kozy, vole. 52. OK, hele, vezmeme to takhle. Má teda co nejmíň. Ty debile, vole. A jdem, nevím, jak to půjde. 104. Hele, šup, nevím, jak to půjde. Ale mělo by to jít. Tak seš pi... Do prčic, vole. Tak sejmem tohle, no. I když... Ty vole, dostanem takhle dvě rány, vole. Nebo respektive tři. Do prčic, já jsem měl sejmout tohle. Jo, dobrý. A skončil jsi. Kostičko, ty blbečku, vole. OK, mě spíš budu muset začít znova, ty vole. Ty vole, jak jsem nemohl vidět, ty vole, tady toho modrýho, vole, do prčic. No nic, vem si tady modrý klíč, vole, OK. A teď to je kde? Bylo tamhle někde, ne? Bylo někde tady. Tady byly ty schody. Jo, ale já potřebuji jít sem. Super, já se tam neprobojuju, vole. To je prdeli. To je prostě prdeli, vole. Já jsem to prostě posral, vole. Hej, vůbec nevím, k čemu mi jsou tady teďko zkušenosti, protože já potřebuju... Tak jo, no, tak jsem mrtvej. Až mě najde, nebo až mě objeví. Do prdele. Jsem prdeli. OK, no, tak jo. Hele, myslel jsem si. Prostě jsem se snažil jako silou, ale ono to nebylo tak jako... Nebo není to tak, hele, já to... Ne, začnu znova, protože tohle je fakt jako na hovno. Tohle je úplně totálně na hovno. Ale jdem po tady těch třech blbounech. Tyjo, to jsem moc nevzal, vole, z mrdovi. 2 až 3. Beru tohle. Počkat, já jsem to měl... No, to je jedno, vole. Chápu. 2 až 3 je 2. Dobrá. Takhle dáme další bombičku. Takhle to dáme, vole. OK, no. Tak to jsem v prdeli. Ty vole. Ty on tam, ty vole, vyvolává, ty vole, miliardu dalších jednotek, čurák, ty vole. To se taky můžu vymrdat, vole. Takovouhle píčovinu, vole. Počkej, vole, další bombu. Nevím, kolik jich sejmu, ale snad co nejvíc, ty vole. Novina. Dráček. Ty vole, on to neoplatí, ty píčo, ani jednou, vole, z těch 350 rán, co dostal, ty vole. Mrtka, vole, jedna vyjebaná, vole. Do píči, vole, a teď jde... Kdy budou tyhle na řadu, vole? Jo, aha, oni ho zabili. Super.
OK. Dostal jsem na prdel dvakrát, vole. Takže asi začnu znova, protože, jak říkám, já jsem si toho vůbec nevšiml, toho modrýho, a nevím, jestli třeba, když se dostanu dolů do podzemí, jestli tam budu mít nějaký baráček, protože tyve, tohleto, takhle to nepůjde. Já to promyslím a příště snad to bude líp, nebo to půjde líp, určitě. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.